Čau, já jsem Tom a zdravím vás u dnešního videa. Dneska se chci s vámi podívat na to, jak jsem vyráběl tady tenhle ten sporák nebo víceméně stoleček pro sporák do venkovní kuchyně. Nebojte, o video o venkovní kuchyni nepřijdete, to bude brzo. Ještě tady mám nějakých pár věcí, které musím dodělat. Tak se pojďte mrknout, jak jsem dělal tenhle stoleček a určitě si k tomu něco řekneme víc. Jako základní materiál pro konstrukci jsem zvolil KVHčka. Ty KVHčka samozřejmě starší, které už jsem nějakou dobu měl na původní kuchyni, o které budu mluvit v dalším videu o té venkovní kuchyni. Takže ty byly jako v plánu na něco úplně jiného. Pár let už jsem je tam měl nachystané, takže i ten stav odpovídá tomu věku, tomu stáří. Každopádně rozměr byl 100 na 50 mm, tak aby se dali dobře přeplátovat. Co se týče rozměrů, tak ty samozřejmě, pokud byste něco takového stavěli, tak doporučím vycházet z těch rozměrů, které máte do stávající kuchyň. To už nechám na každém z vás. No a takže šlo o nějaké nakrácení a potom vlastně přípravu přeplátování. To jsem tady dělal normálně na klasické pokosové pile a podle toho, jak jsem si to nachystal, uvidíte potom dále. Tak přenesl do dílny, všechno tohle to trvalo, dělal jsem to někdy červenci, myslím, a samozřejmě rozměřit otvory, připravit všechno, zahloubit, tak aby to bylo připravené před samotným lepením. Na lepení jsem používal půdlepidlo na dřevo, ono je napínující, takže v případě nějakých nerovností, třeba například zkroucení toho samotného materiálu, těch KVHček, toho dřeva, tak ono to trošku vyrovná, samozřejmě polepení a svrutování bylo potřeba to ještě stáhnout tak, aby to vytuhnutí toho lepidla probíhalo už v tom stavu, kdy je to všechno rovné, kdy si to všechno hezky sedne. Takže jak vidíte, svrutovat dlouhými vruty, myslím si, že to byly snad 80 nebo 100 dokonce, tak demontovat, očistit a samozřejmě, protože jak je to napěňující lepidlo, tak ono samozřejmě je vytlačený, je to něco jak normální klasická montážní pěna, prostě to napění a přeteče ven, takže to očistit. Zase ty nožičky, to jsem si dělal ty venkovní, ty vnější rámy, ty hlavní, a potom tady ty nožičky, taky nalepidlo a spojit vlastně z vnitřní strany samotné té konstrukce. Je to takový nejrychlejší, nejjednodušší způsob, jak tady tohle vytvoříte. Nebojte se, tady vidíte nějaké nedokonalosti, potom se to ještě přebrousilo. Takže napasoval, všechno jsem se snažil tak, aby to bylo velmi na těsno, aby to drželo samo o sobě. Tady vidíte, že i palice, plus nějaké stáhnutí a spojit. Samozřejmě před nátěrem vše dokonale přebrousit to, co šlo, a začistit nějaké nerovnosti těch samotných KVH hranolů. Ofoukat, očistit a natřít. Natíral jsem štětkou, je to lazura úplně stejná, jakou jsem natíral celou pergolu, která je vlastně, ve které je ta venkovní kuchyně. Takže pokud jste neviděli video, teďka ho máte nade mnou, odkaz na to video a můžete se podívat. No a vrchní deska. Jako vrchní desku jsem použil voděodolnou překližku, síla nějaký 24 mm, pokud se nepletu, nařezat. Tady už vidíte přípravu na vyrovnání nerovností podlahy, to znamená, tak použil jsem natloukací matice a na vyrovnání normální běžný M8 šrouby. Příprava teda té vrchní desky, rozkreslení prostoru pro samotnou tu varnou plynovou desku a vyřezání pomocí přímočaré pily. Tak, začištění a příprava uchycení k samotnému rámu toho stolu. No a tady už vidíte jednu největší srandu. Dvakrát řež, nebo ne, to jsem dělal v podstatě já, dvakrát řež a jednou měř. No, takže dělejte radši, dvakrát měřte a jednou řežte. Zapomněl jsem odečíst samozřejmě výšku toho stolu nebo té desky a musel jsem to uřezat. Tady jsem přeskočil jeden docela důležitý krok a to je vlastně úprava té varné desky na propanbutan nebo na propanovou lahev, jak mám já v podstatě. Je to z toho důvodu, že on by to měl dělat někdo, kdo má k tomu patřičné oprávnění na tu úpravu, na to přestavění a nechtěl jsem to úplně zveřejňovat. Ale ten návod je samozřejmě přiložený a není to nic složitého. Tady vidíte první zapálení a v tomhle stavu jsem to už používal několik měsíců. Samozřejmě ta varná deska, já, pokud byste měli zájem, napište mě do komentářů, já vám klidně pošlu na ní odkaz nebo víceméně možná ho najdete
najdete i v popisku tohohle videa. A pak jsem si od kamaráda dovezl tady tu nerezovou desku, kterou jsem si vlastně nakreslil v rozměru, aby odpovídala té venkovní kuchyni, aby to v podstatě dokázala kopírovat. Je mi jasné, že pro některé z vás to bude zklamání, že jsem si ten plechový nerezový díl nevyrobil, ale bylo to pro mě jednodušší. Každopádně, co s tou deskou jsem dělal dál, tak jenom jsem ji odmastil z té spodní strany. Tady vidíte už nápis spodek. Dále jsem odmastil samozřejmě i tu voděodolnou překližku a nalepil. Jako lepidlo jsem použil normální nízkoexpanzní pěnu. To mě když to napište, jestli je to dobře nebo špatně. Já si nejsem úplně jistý, jaké lepidla se na to používají, ale přišlo mi to takové nejvhodnější k použití. Pak samozřejmě zatížil jsem to deskou a na to jsem, nebo víceméně abych to vyrovnal, tak jsem tam dal desku, nějaký zbytek a na zatížení jsem použil výrobní kledu, který mám teďka vedle, normálně vedle toho sporáku. Viděli jste, že pod samotnou varnou desku se dává takové těsnění, připomínalo mě to bitumen, nevím, z čeho to přesně je, ale je to taková plastická hmota. Ta se po našroubování akorát zařízla, nevím, možná lepší by bylo možná dlátko, ale takhle se to dalo krásně začistit, aby se nepoškodil ten nerez. Pak ještě vyřezat drážku pro ten pravý lem, který je vlastně na té desce, a samozřejmě se řídit ty nožičky. No a tady už vidíte v podstatě výsledek. Ta varná deska je zapojená i do elektřiny, to znamená tak, aby dokázalo piezo zapalovat ten samotný plyn. A tady už vidíte deflektor, aby nešlo to teplo na stěnu té konstrukce nebo případně na nějaké věci, které jsou za tím sporákem. Takže takovéhle je finále a určitě to uvidíte v dalších videích. Zase po konstrukční stránce nic složitého na výrobu, víceméně to oplechování, vím, že někdo řekne, že to je to nejdůležitější, co jste na tom chtěli vidět, to jsem si nechal vyrobit, jak jsem říkal, jasně, mohl jsem to nechat vyrobit z toho kartáčovaného nerezu, mně to bylo vcelku jedno, ještě jednou díky Alešovi za to, že mi to zařídil vyrobit, protože přece jenom, aby to vypadalo tak, jak to vypadá teďka, tak to bych doma asi sám s obyčejnou ohýbačkou nezvládl. Možná by to funkčně bylo velmi podobné, ale přece jenom tady takhle vyrobené je to mnohem lepší. Co se týče toho oplechování, ono by tam být nemuselo. Viděli jste, že já jsem to chviličku, možná jste to tam viděli, používal i bez toho, nebo nějaký čas. Každopádně na údržbu, ale to si řekneme všechno až u té venkovní kuchyně, kterou budeme brzo řešit, nebo kterou vám víceméně brzo ukážu. Co se týče nějakých dodělávek, to uvidíte právě v tom videu o té venkovní kuchyni jako celkové, tak tady to bude samozřejmě všechno zakrytované, tak aby případně ten plyn, kdyby se tam nějak nahromadil, aby mohl odcházet, ale aby to bylo všechno přístupné a tak, aby to dostalo nějaký stejný nádech nebo velmi podobný nádech, jak je ta venkovní kuchyně celá. Takže takhle ten nerez, tady samozřejmě ten plech, je to vlastně krycí plech, jenom z toho důvodu, že když se bude vařit na nějakých velkých hrncích nebo na velké pánvi nebo něčemu takovému, tak aby to neohřívalo ty věci, které tam jsou vzadu. Co se týče využitelnosti, tak my jsme tady víceméně, já jsem tady většinou vařím omáčky na barbecue a nějaké další přílohy, nějaké drobnosti. Nevyužívá se to zas až tak často jako primární kuchyně, i když doufám, že bude se využívat teďka díky tomu sporáku vlastně více. Jinak sporák zase záleží, co vykoupíte, nebo jakoukoliv tu desku vykoupíte. Mně prostě vyhovovalo to, že už v základní sadě byly ty trysky na ten propán, bylo to vlastně všechno připravené, akorát myslím, že jsem k tomu kupoval akorát hadici s tím regulátorem a to bylo víceméně všechno. Když to tak nějak vezmu, tak a spočítal bych zhruba tu výrobní cenu, i včetně té desky, tak se dostávám na nějaké třeba 4 000, záleží, jak moc nákladný by tady bylo výroba toho nerezu, ale já si osobně myslím, že někde kolem 1 000 koruny bychom reálně mohli být. I pro někoho to může být moc, pro někoho málo, možná někdo řekne, že je lepší použít starý klasický sporák, já jsem ho jenom ke vzhledu nechtěl použít. Tak posuďte sami, napište mi do komentářů, jestli vy byste to řešili, jestli by vám stačila dvouplotinka. Já si myslím, že zatím aspoň mě teďka ano, a navíc to si řekneme potom ještě u toho videa o té venkovní kuchyni, tak já jsem prostě tady toho místa už moc víc neměl.
Tak jo, doufám, že se vám video líbilo, doufám, že se vám líbí tady tenhle ten moje zaplnění tohohle z toho prostoru tím sporákem. Těším se na vaše komentáře a vy se těšte na video o celé té venkovní kuchyni, které už určitě brzy bude. Tak mějte se hezky a někdy zase čau. Jo, hlavně, ať se daří.